Elektrický průd je dobrý sluha, to je všeobecně známé a velmi zlý pán. Tak musíme dodržovat všechny. Sleduje vlastní územní, to znamená podle současné normy do 10 ohmů. Prosím vás, tak tohle je největší hloupost, kterou ten revizní technik říká. To říkám s plnou odpovědností, protože blesk je tvrdý zkrát, který nezávisí na odporu zemního odporu. Ano, bohužel takové kachny se pouštějí do éteru. Za syčery, za elektrikáře, ale určitě vy sami cítíte, že tyto dvě oblasti se určitých okamžitých a pracují na technickém ústavu požární ochrany, což je vlastně znalecký ústav, nebo je to specifický expertní ústav, který byl zřízen v rámci hasičského záchranného sboru, aby vlastně sloužil pro odbornou činnost ať už hasičům, tak policii, tak veškerým orgánům činným v trestním řízení. Co se týká priority, samozřejmě jsme otevření, co se týká znaleckých posudků i připomínku, kterou mám. Protože když se podíváte na hromosvody, tak třeba, a to já nikdy jsem neuznával ani v elektrice, že bezpečnostní tabulka je opatření nějaké. Protože já tvrdím, že tabulky jenom nechají. Že lidi nejenom, že nečtou tabulky, ale dokonce ani návody k přístrojům. To znamená, že Česká republika za hromosvody odeslala Sanaleku přes 300 připomínek k nové edici číslo 3, která bude platit v roce 2018.